No já jsem pracovala v divadle dost dlouhou dobu, takže kostýmy vůbec nejsou pro mě nějaká nová věc, novinka. A v divadle jsem zjistila, hodně lidí zhánělo nějaký kostým na různé příležitosti a chtěli si právě půjčit kostýmy v divadle. A protože divadlo bohužel nepůjčuje kostýmy, tak s tím měli docela velký problém tady v Ostravě. Takže nějak tak postupně mám k těm kostýmům vztah docela, tak jsem se rozhodla, že zkusím nejdřív tak menším několik kostýmů a pak jsem to trošku rozšířila. Takže teď mám takovou střední půjčovnu. Kostýmy si chodí půjčovat více dospělí. Myslím, že pro ty děti asi ti rodičové nějak dokážou ten kostým nějak ušít nebo připravit, že? No, to je přesně to, co potřebuji. Kostýmy většinou nakupuju. Jsou firmy specializované, které ty kostýmy šijí a prodávají. Ty kostýmy, které je několik sort, samozřejmě jsou i zahraniční firmy, ty kostýmy jejich jsou mnohem dražší, ale taky kvalitnější. Takže je to vždycky o tom, že ty levné kostýmy jsou z opravdu levných materiálů a vydrží většinou velmi jenom krátce, za chvilku se zničí. Takže já jdu i tou cestou, že některé kostýmy nechávám třeba šít, mám nějakou svoji představu a je to tak různé. Něco kupuju, koupila kostýmy. Třeba kroje jsem koupila, které se nedají běžně koupit od folklorního spolku, který se rušil, nebo nějaké středověké jsem zase koupila od jedné skupiny historického šarmu a tak prostě člověk si musí najít nějaké cestičky, jak k tomu přijít.